Proč by se měl oběžný člověk zabývat autorskými právy? Ale v podstatě každý člověk, který dneska něco tvoří, a což může být ale i člověk, který třeba, já nevím, udělá fotky a ty fotky chce podbarvit nějakou hudbou a poslat to třeba, já nevím, příbuzným nebo to dát někam na Instagram, tak každý člověk, když něco tvoří, tak naráží na věci, které jsou uvolněný pod nějakou licencí nebo jsou chráněný autorskými právy. Jo, takže asi většina z nás, když něco tvoří, tak první, co udělá, jde na Google, tam si zkusí najít nějaký fotky, nějakou hudbu. No a panuje takový přesvědčení, že cokoliv si vygooglím, tak je zadarmo, ale vůbec to tak není a ty podmínky toho použití právě řeší různé licence, pod kterými to je. Takže každý člověk, který dneska něco tvoří, tak bere do ruky věci, které jsou nějakým způsobem chráněny autorskými právy. Není to teda věc jenom, když vy něco děláte ve škole nebo někdo tvoří nějakou třeba výukovou prezentaci. Já ti teďka položím takovou otázku trochu na tělo, jo? Ale máš pocit, že ve škole dochází k porušování autorských práv? Rozhodně. Ať je to z řad studentů nebo učitelů, dochází k porušování. A troufnu si říct, že i na denním pořádku de facto. Tak musím říct, že takhle jednoznačnou a rychlou odpověď jsem úplně nečekal, takže mi to nedá. A zeptám se teda, jaký jsou nejčastější situace, kdy k tomu dochází? No, ať už jde o prezentace, tak většinou tam jsou nejdůležitější ty obrázky, kdy se neuvádějí zdroje, nebo rovnou celou tu prezentaci někdo ukradne z toho internetu a neřekne, že není jeho. Může jít taky opouštění filmů v hodinách, nebo kopírování pracovních listů. Prostě... No, to, co jsi jako říkala, že někdo něco vezme cizího a vydává to třeba za svoje, tak to je jasný. To, o tom se nebudem bavit, to je úmyslný porušování autorských práv, ale moje zkušenost je taková, že většina těch případů je opravdu jako z nevědomosti. Jo, že to nikdo nedělá na schvál. Co myslíš? Rozhodně. Podle mě tak v 90% případů, ne-li víc, je to neumyslně. A no. Za to rozhodně může to, že o tom nevědějí. Ty lidi nemají ty znalosti potřebné k tomu, aby věděli, že porušují nějaký právo. No a když jsme teda u toho, tak s jakýma nejčastějšíma mýtama se třeba potkáváš ohledně autorských práv? Tak za tu moji generaci to rozhodně bude teda veřejný produkování hudby. A za to můžou ať už ty repráky v Bluetooth, který prostě od té doby, co vyšly, jsou doteď hodně populární, má je spousta lidí. A ať už produkují hudbu ve třídě, třeba o přestávkách, anebo venku v parku s kamarádema, tak je to porušování autorských práv. A to nechtějí slyšet. Jo, a napadá mě taková myšlenka, že by to mohlo být možná způsobený tím, že vy jste už jakoby víc zvyklí na ty předplacené služby, že každý mladý člověk nebo hodně mladých lidí, co znám, tak má předplacený nějaký třeba Spotify nebo nějaký Apple Music a tak. A nemůže to teda být tím, že máte pocit, že když si za to platíte, že si s tím můžete dělat, co chcete? Rozhodně, tahle myšlenka tady je. Je to takový i trošku jako logický, by se dalo říct, protože když si člověk něco koupí, tak to vlastní, ale v tomhle případě to není úplně tak pravda, no. No, moje generace je zvyklá na CDčka, že jo, a na každém CDčku vždycky bylo napsané, že se nesmí veřejně pouštět a že se nesmí ani půjčovat a tak dál. Je pravda, že dneska, když si pustíš písničku ze Spotify, tak tam nic takového jakoby není a málo kdo asi čte smluvní podmínky Spotify, no. Já se zase setkávám nejčastěji s tím, že cokoliv je na internetu a je to normálně vygooglovatelný, takže je zadarmo. Typicky obrázky. Kdokoliv si vygooglí obrázek, flákne si ho někam do nějaký prezentace nebo třeba si udělá nějakou reklamní ceduli a neřeší to. To je, bych řekl, za mě jako nejčastější mýtus. A pak se taky setkávám s tím, že lidi si kopírujou třeba celý texty z webových stránek. Setkáš se s tím taky? Rozhodně, ať už jde o nějaký referáty nebo práce do školy, tak můžeme začít o Wikipedii. To je takový běžný, že prostě lidi označují CTRL-A a celou tu stránku si tam prostě vložej. V dobrých případech aspoň napíšu, že to je z Wikipedie, v těch horších ani ne to. A může jít i o nějaký články odborný, nebo blogy, nebo novinový články, úplně cokoliv vlastně. Já když jsem začínal učit, nebo když začínal jakoby internet, když jsem učil, tak vlastně tenkrát ani nebyl Google, tak se psalo třeba zdroj internet. Jo, prostě, a to je úplně proti ty myšlence, protože smyslem ty citace mimo jiné také je to, aby ten, který na to narazí, tak aby dokázal dopátrat ten zdroj. Jo, takže když tam dal zdroj internet, tak to je to samé, jako když
by se napsalo zdroj noviny třeba, že jo? Nebo zdroj televize, nebo zdroj rozhlas. A nevím úplně proč, Deniso, ale můžu ti říct za sebe, že mám za posledních třeba 15 let pocit, že se to hodně zlepšuje u mladých lidí, že o tom jakoby víc přemýšlíte, že není úplně samozřejmý, že něco můžete vzít a použít. Proč myslíš, že to tak je? Tak rozhodně to je tím, že naše generace tvoří. Naše generace tvoří obsah internetový, konzumuje ho denodenně. A na jakýkoliv platformách, ať je to Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, úplně cokoliv, tak ty lidi prostě jsou umělecky zaměřený trochu víc, tvořej a uvědomují si, že tím stojí určitý čas. Tím pádem věnují i čas tomu, že by neměli plýtvat peněz a časem ostatní. Chápu, jo? Prostě oni dokážou ocenit prostě to, že někdo udělal nějaký video výukový třeba nebo nějakou písničku. Rozhodně. Přijde jim normální za to platit. Není to tak i trošku třeba z pohodlnosti, že je to přece jenom jako jednodušší si to zaplatit? Tak samozřejmě v tom je i část té pohodlnosti, ale je tam i to uvědomění toho, že prostě to stálo práce a energie. No ono je to jedno s druhým. Jakmile se naučíme, že je normální za ty věci platit, tak nám to pak už nepřipadá tak divný. No ale pořád bych řekl, že je hodně mezer, hlavně u laické veřejnosti. Tak ohledně znalosti autorského práva. Tak co bychom s tím tak mohli udělat? Jak bychom to mohli zlepšit? No rozhodně. Je to už v rodinách, to začíná to na ten problém. A za to hlavně může ta generace předešla před náma, i ty přední de facto. A to je internetové pirátství. To byl ten jeden z největších problémů vlastně autorského práva, co byl. Protože lidi si stáhli nějakou věc zadarmo a to jim vyhovovalo. Takže proto se o to hlavně nemluví v rodinách, protože rodiče právě jsou zvyklí stahovat zadarmo ty věci a hůř se jim učí za ně platit. Což spíš my zvládáme víc. Takže ty mladí lidi chodí za těma rodičima a říkají, hele, neměli bychom si předplatit třeba Netflix. Neměli bychom si předplatit Apple Music. Dobře, no tak souhlasím s tím, že je potřeba začít už v rodině, že jakoby říkat, že to dílo má nějakou hodnotu, že je normální prostě za to platit a že nemůžeme jen tak brát výsledek cizí práce a třeba ho nějak využívat. A určitě by se s tím mělo začít i ve školách. Já si myslím, že ve školách se tahle problematika jako dost posunula, i když to není úplně bych řekl, ideální všude. No ale my ještě jsme připravili takovou další pomůcku. Ano, připravili jsme několik videí na tohle téma, aby se to lidi dokázali trochu líp pochopit, trochu jim přiblížit, co se dá a co už ne. Takže vás srdečně zvu ke sledování našich videí, které jsme udělali pro Královéhradecký kraj.